Na sobotu 25. srpna bylo ve Vsetínských Jasenicích naplánováno loučení s prázdninami. Akce nabídla kromě různých dětských atrakcí také zajímavou podívanou v podobě soutěže hasičů, na kterou se nám přihlásilo 22 družstev, ale počítáme ještě s tím, že vlastně další družstva budou přejíždět a dojedou nám Stylovic a Zgrapy v Karlovicích, kde probíhaly, takže ono možná ještě něco přibíde, nějaké družstva. Pro děti na konec prázdnin připravili pořadatelé kromě jízdy na ponících také další zajímavé aktivity. Máme tady vlastně skákací hrad pro děti, máme tady atrakci býka točícího vlastně pro děti, toreadorský. Pak tady máme dětské soutěže. Vyzkoušet si to tak děti mohly kromě házení míčků na cíl i tradiční skákání v pytli či lovení limonád. Prohlédnout a posedět si mohli i v tomto opravdovém závodním autě. Městská policie předvedla ukázky bojového umění systéma. Jak název napovídá, tak je to ruské bojové umění. Používají ho speciální jednotky Spetsnaz v Rusku. Je to zhruba 1000 let staré bojové umění. Neplete si to se sportem, hodně lidí si to splete se sportem. Je to profesionální bojové umění, vlastně, které nemá pravidla, jo? Nemá žádné omezení, pouze morální. V průběhu celého odpoledne postupně probíhaly jednotlivé požární útoky družstev. Některým se ovšem moc nedařily. Nejlepšího času a vítězství v kategorii mužů si nakonec vybojovalo družstvo Francovy Lhoty. V kategorii žen to byly hasičky z Jarcové a mezi veterány Velké Karlovice.